Každé valoranské dítě tento příběh zná. O prokleté mumii, co chladné srdce má. Smutný a ztracený a mumu zlé kletby oběti. Přál si najít přítele a zlomit své prokletí. Spoustu let mladý a mumu kráčel světem vpřed. Odhodlaný najít přátele, kteří mu budou rozumět. Ale i když Amumu na Řím se domova stál, naděje ho opustila a on zůstal sám. Pak kletba do ucha mu tiše zašeptala a Amumovu nejhorší obavu potvrdila. Slíbila mu, že se nikdy nikdo jeho přítelem nestane. Slíbila mu, že až do svého konce sám zůstane. Smutek se zoufalstvím stal se neúnosným. Zlá kletba zvítězila, zlost a úzkost zachvátila jeho duši křehonkou a způsobila strašný záchvat vzteku, který už nikdy nedokázal ovládnout.